dnešním díle budou policisté přivoláni k namyšlenému dlužníkovi. Kde poste? Tady dělám práci za vás. Ale přestaň na nás machrovat. Tady si vidím jenom otávku, jak najednou mi berou moje auto, že jo? Sami na takový nikdy si nevydělají. Čeká je případ s dlouhodobě týranými seniory. Už jsem je hrozně dlouho neviděla venku. Mají syna, ten tam s nima bydlí. Údajně se o ně má starat, ale pochybuju. Podle mě jim něco dělá. Co se vám stalo? Vy jste odkryve, co vám se stalo? Můžeme dál. A pokusí se zadržet agresivního milovníka alkoholu a násilí. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Na rozdíl od jiných zemí je v Norsku vězeňský systém zaměřen na nápravu a ne na trestání zločinců. V mnoha vězeních kupříkladu nejsou mříže, dozorci jsou neozbrojení a v několika případech byl odsouzený poslán do vězení až po letních prázdninách, aby se přes léto mohl věnovat svým dětem. Jaký je dopad takového vězeňského systému? Zatímco v USA nebo v Česku dosahuje recidiva zhruba 70%, v Norsku pouze 30%. Co? Seba klídek, když je tak teplo. Když vlastně ty máš můj svetr, veď, takže já si ti nevím. Doufám. Ještě ho nemám. Ještě nemám. Já sliboval. Ale jako jinak je to tady klidný, ta část. Jo, tak tady se někdy jako moc případů nedělo. No, tak tady jsme někdy snad na tom na zákroku nebyli, ne? No, ale pár vykradených baráků jsem slyšel, že tady už bylo. To bylo mimo naší službu. Delta 110, Delta 110, já Delta 100. 110 napřímu. Jste mi do ulice Mikovická na Praze 8. Volal oznamovatel, že zablokoval odtahovku, která chce odcizit vozidlo. Odtahovka odcizit vozidlo? To je divný. Dobře, jdu na místo. To je divný, jako že by někdo šel krás odtahovkou. No, přesně. Existuje mnoho způsobů, jak odcizit motorové vozidlo. Aby však zloději ke krádeži použili odtahový vůz, to se vidí málo kdy. Je ale otázkou, zda v Mikovické ulici skutečně dochází k odcizení vozidla, nebo pouze k jeho legitimnímu odtažení. Odtahovka krade vozidlo, jo, tamhle jsou. Ale pěkně, jsi si ho zatarasil. Si beru rukavice, ty nezima. Vysílačku vem. Poslal pro smr, taky dlouho člověk živej, že jo? Ale přestaň na nás machrovat. Tak tady mi kradou auto, to je moje auto, tak že na nás snad nebudete zvát, ne? No tak ty vole, vás by to nenasralo, kdyby nějaký dva ty zloději tady mi kradli moje auto a... Buď se jo, z ničeho nic si tady vezmou. Jste jako, že to jsou zloději, jo? Oni se vám neprokázali, ne. Nebo co? Tady si vidím jenom otahovku, jak najednou mi berou moje auto, že jo? Sami na takový nikdy si nevydělají a... Dobrý, dobrý den, vozidla. Nezvěte tady, my potřebujeme zjistit, co děje, ne? Když to je takový auto krásný, že jo? No, ty teď se tady schovávej. Martíne, ty máte nějaký dokaz? Jen buď klidou, frajírku, ale. Už od začátku nám bylo divné, když jsme dostali od operačního, že dochází ke krádeži odtahovkou. Takže se nám to celé nezdálo, takže jsme přijeli a zjistili jsme, že se jedná o exekuční odtah. Já vám dám nějaký dokladu. No, takže z jakého titulu? Z exekutorského. Exekutorského titulu, šéf nás sem poslal, že máme. A šéf je na cestě, jo? Šéf je na cestě, tak chvilku je tady. Takže jste to slyšel. Jo? Takže potom si to vyjasníme, jo? Potom si to vyjasníme, jasný. Počkáme na šéf a na papír. Já ti to potom vysvětlím, neřeš to teď. Prostě to neřeš. Žádná zlodějna. Jo, to určitě, to je tady. Máte u sebe doklad toho, že... Doklady máte nějaký v sebe? No, mám doklady, ale jako... Žádné exekuce, to jsou kraviny, prostě neposlouchej a tak asi... já ti potom vysvětlím. Prostě by si to nevycucali, ne? No, ty si to vycucali, z čeho budou chtít. A já říkám, dobře. Že prostě je to blbost. Tuto tady normálně stálo moje auto, přijedu sem, vidím, jak mě nakládají. Tohle je čího vozidlo? Tuto? To je moje taky. To je druhý, jo? Tady. Druhý, no. Spověření. Delta 100 a 110. Jsi spověření, ztrací tří osob. Samozřejmě. Exekucí v poslední době přibývá, protože lidé nemají soudnost, berou si půjčky
a nekoukají do budoucna, že tyto půjčky nemůžou například potom splácet, chtějí všechno hned, ale nepřemýšlí, co bude dál. A pak, když dojde na lámání chleba, tak policie často musí spolupracovat s exekutory a celou situaci hlídat. Já vám klidně koupím druhý. Co děláte za práci? Co děláte za práci? Já jsem podnikatel, že jo? No, tak on dělá svoji práci taky, ne? Co? No, to auto si můžu kdekoliv koupit na b***. Co mi šef nařídí, to dělám. To taky, jo. To dělám, ne? Jo, určitě. Ty berte pro manželku jiný auto, ale ne takovýhle krásný, že jo? Za prvý, pánové, dělá jenom svoji práci. Uvidíme, až přijede šéf, který by měl přivíst samozřejmě nějaký lejstro. Jo? Tak vy jste neměl finanční problémy, jo? Nebo nemáte? Já nemám žádný problémy, ne. Tak asi jen tak vám ho neberou, ne? Zhromadu. Dobře, no. Váš plat je na to malej, že jo? Já to se jim můžu koupit, co budu chtít. To právě říkají všichni. No ale já... Ty já... mají prachy a pak... Všechno máte na půjčky většinou. Já ukážu klidně moje konto tady, ty. Jasný. Tuto, že jo, máte vy snad takový auto doma nebo takový? No. No, takový já bych ho ani nechtěl, jako abych vám... Plečku. No, tak já jo, jo. To je, jsem... To je na to tvrdě makal, aby jsem si je mohl koupit a jasný. Tady přijede nějaký Nimanty a otahuje si auto, jak chce. Tyjo. On mu říkal, že Nimanty. No se na sebe podívej. Já jsem zaměstnanec. Jo, no a já ne. A poctivě se živím. No právě, ale na nikdy z takovýhle práce nevyděláte takový pěkný auta, že jo? Jirku, libovej. Přestaňte tady řvát. Bych chtěl vidět, kde jste ve 20 vydělal na tyhle dvě auta. No, máme tady šéf. To bych taky chtěl vidět. To bych taky chtěl vidět. Ono podnikání žádná. Už je tady šéf, ale už je tady šéf. Ale ono se to vyjasní. To si vyjasníme už. Dobrý den. Zdravíčko, šéfe. Vy jste šéf hotelovky a vy jste? Tady pár řekl, já jsem vykonavatel soudního exekutora, Komínek jméno mé, zdravím. Dobrý den, dobrý den. Vás taky zdravím. Pánové, máte u sebe doklad totožnosti, ať můžeme komunikovat. Doklad totožnosti. A tady máte průkaz, jo? Tady máte jako včetně, jak vidíte, nálepky. Jo, to máte. Všechno, jak má být. A proč to má zabavený? No, má dluhy samozřejmě v řádech několika milionů. Mladý pán. Slyšíte takže, to, mladý pane, jo? Tak to bych chtěl vidět. Takže to je chtěl vidět to vaše konto. Oprávněné a to, co se tady děje. Ale nic, neřeš to prostě. To, co se tady děje, tak se děje samozřejmě. Samozřejmě tenhle soudní rozkaz nebo příkaz, dostal. Potom ti to vysvětlí. Ve stejném vyhotovení samozřejmě i on. Ano, byl jsem obeznámen, normálně mu to přišlo klasicky. To přišlo klasicky, jo. Takže děláme jenom tu svou práci, kterou prostě děláme. Takže jsi nevím, proč tady halo, pane, problém. Tenhle soudní příkaz jste musel obdržet taky. Samozřejmě. Musel jste si ho vyzvednout a nedělejte, že o ničem nevíte. No a poště měli zavřeno. Jo? Tak ale ono dneska to už se to bere jako přebraný. V neděli mají většinou poště zavřené. No, oni to takhle napíšou vždycky, že jo, na poště to je převzalý, přitom si to tamhle někde hodili o popelnice, to je dneska normální. Počkej, ještě dám operačnímu a vy pak uvolníte cestu. To se vyřeší, jo. No, jako Delta 100, ještě tady jedna lustrace, je tady... Soutem vám uhnu jedině, než mi tuto pošle exekutor, Vladislav Komínek, 650. To je moje, já jsem si je koupil. A potřebuji výsledky tak lustrace. Rádu, ne? A tohle je taky vaše, jo? No, to je taky moje, jo. Cože, ještě jednou. Tohle je taky vaše auto? Tohle je taky vaše auto? Jo? No, tak to budeme řešit ještě tady na místě jako dalším polepem. No, jakým polepem? No, normálně dělám svoji práci, mladý pane. Ten, kdo napadne exekutora, samozřejmě neprávem, ale i kdyby to právo na to měl, tak to udělat nemůže, jelikož se jedná o úřední osobu a dá se říci, že je to to samé, jako kdyby napadl policistu. Kdybyste nebyli pod uniformou, tak se vás najdu někde, ty Ale to není problém, já se si uniformu klidně slíknu. Může. Páně, drzej i na policii. Nějaká zbraň? Zítra mám volno, když vás pustí, jsem můžel celý den. Na druhou stranu, jo? Pravý ty drž v***ku, ty v***e. Sidi, uklidni si. Prosím, ty jsi pro mě se mnou jenom pro peníze, nic jiného tě nezajímá, ty vole, že jo? To všechny stejný. Jaký peníze? Vy žádný nemáte? No. Vy taky žádný mi nebudete. Přes kolena nahoru. Ty nezajímáš. Přes kolena nahoru. Co mám? Přes kolena nahoru. To je jednoduchý, ne? Pomoc. Slečna, která tam stála s oznamovatelem, tak u ní bylo vidět, že už s tímto mužem asi nechce nic mít. Asi zjistila, že už mu došly peníze a v tu chvíli ho asi opustila. Delta 110 napřímo. Tak lustrace přítelkyně je taky v pořádku.
Dobře, byla poučena o tom, že se dostaví k nám na oddělení na podání vysvětlení. Včetně exekutora. Teď jo, takže vyjíždíme směr základ. Takže to tady ošefujete už a mě rovnovíte nám poučte, jak jsme toho spostkali. Pojď, milionáři, pojď. No jo. Milionářka trče. Jdi domů za maminko, ať já peníze. Kapesný, ať ti ne. Teď toho bude mít více, jak vy. Takže nyní budete převezen na místní oddělení, po dobu cesty se budete chovat slušně, vám to jasný? Podplacený všichni tady. Ano, ano, všichni jsme podplacený. Jak byl podplacený, no, tak jsem úplně jinde. Mladý pán se rozhodl kompenzovat svůj slabší intelekt přehnaným sebevědomím. A výsledek jeho počínání je vskutku pozoruhodný. Během pár minut přišel o oba své vozy, přítelkyni a nakonec i o svobodu. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.